Nazdar lidi, ještě takhle před začátkem videa bych chtěl poděkovat všem lidem, kteří pod tímhle kódem utrácejí svoje V-Bucksy. Moc si tady té podpory vážím a užijte si zbytek videjka. Klidu, kámo, klidu. Wow. Ne, ty vole, nebo. Já mám nervy, ani jsem neviděl ten granát tam, ani jsem ho neviděl. Slyším tady někoho cupitat? Já myslím, že tady prostě padnou lidi, ale ani prd. Tady je úplně mrtvo. Dal nám bombu ještě. No, nemůžu hrát. Já jsem vůl! Ne. Já jsem si měl dát metky, až potom ten slurp. Jak se ti tady běhá po páteři, čičino. Tam se nám to žuchla. Chceš vidět pink nula? No, ještě jsi nám dala perdu. Neříkám nic. S tím lutem jsem v životě ještě nehrál. Sakra, jsem se škrabal na noze. Jestli ty jeden darmo jede. Chceš trap kill? On tam není, aha. Aj. On měl raketomet. Ale on měl raketomet. To si říká, co ten blázen má za loot. Wow, čekej ty na tom skateboardu. Co ty tady? Nula pink, čičino, nula pink. Pali. Ty vole, to není sranda, tohle už není sranda, lidi. Já jsem tuhle hru chtěl vyhrát na YouTube, ale do prčic. Ne! A
Au, au. Já jsem tady nechal otevřeno, koukám, jsem ani nechtěl. Ty si myslíš, že tě nevidím? Jdem týmovat. Tady. Ty zradče! Ty zrádče! Oh, vy jste se rozjeli, co to slyším tady? I love you. Oh damn. On nás ještě trefil, já jsem ho chtěl podžukovat, to už nebudu dělat. Já jsem si chtěl z něj udělat nějaký Instagram play. Já jsem z něj chtěl udělat materiál, přátelé, materiál. A málem jsme na to doplatili, já jsem si měl dát dva velký. Já kdybych se na tu hru soustředil, tak dělám úplně něco jiného. A já se snažím dělat i content tady, já se snažím dělat content a dělám úplný kraviny. Sakra, co je tohle za loot? Když se podíváte, kdo by sakra hrál s heavy sniperkou, raketometem a kombatkou. To je jak APS reel. A teď všichni Fortnite hráči si říkají, BTF, co to ten Alkan mele za kraviny. Jaký sakra APS reel. Sakra, co to mele. Absolutně nevím, co to je. Hej, počkej, budem týmovat. Je nahoře. Je nahoře. Hej, kámo. No, pojď, nej, nice, nice, teď zjistil, že může skákat, ale pojď tady nouskem. Nice, kámo, dobrá práce. Já ho takhle netrefím, musíš jít nahoru, kámo. Pojď nahoru, pojď nahoru, jo, on nemá zónu, aha, ty vole, ještě, že jsi mi to řekl, ještě, že jsi mi to řekl, příteli, ještě, že tě tu mám normálně. Ještě, že tě tady mám. Jo, ale umí, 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 brání se pěkně. Už jsme jenom my dva. Co budem dělat, kámo? Tancovat. Budem tancovat. Ne, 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 ne.
no scope, 360 no scope, let's go. Nezapomeňte hodit like a odběr. A nazdar YouTube, jak se vám to líbilo? Ty vám nemůžu mít, to nemůžu tleskat. To bylo moc na hlas. Kolik je? 12 hodin skoro. Doufám, že jsem nezbudil sousedy. Nicméně, tohle byla sakra dobrá hra.